Dobrý den. Vítám vás u sledování dnešních zpráv SPD. Toto jsou informace a stanoviska, ke kterým se prostřednictvím cenzurovaných médií nedostanete. Prosím, sdílejte a posílejte dál dnešní usnesení předsednictva SPD. Hnutí SPD 20. července 2017 oficiálně zahájilo volební kampaň. Byl představen volební program hnutí a lídři kandidátek v jednotlivých krajích. Volebním lídrem SPD je předseda hnutí Tomio Okamura a cílem hnutí je po volbách vytvoření silného poslaneckého klubu, který bude prosazovat program hnutí. Hnutí SPD upozorňuje na zprávu Nejvyššího kontrolního úřadu o hospodaření Ministerstva průmyslu a obchodu za rok 2015. Zpráva podle médií konstatuje účetní chyby v řádech desítek miliard korun. Tato skutečnost, která není ojedinělá, zpochybňuje věrohodnost celkových informací o hospodaření České republiky. Vzniká tak důvodné podezření, jestli je účetnictví České republiky věrohodné, neskreslené a nehrozí opakování takzvaného řeckého scénáře, kdy tato země dlouhá léta vykazovala zcela nepřesné účetní údaje. Předsednictvo SPD vyjadřuje jednoznačnou podporu vládě a parlamentu Polské republiky v jejich snaze zachovat suverenitu Polska. Považujeme za nezbytné, aby se v otázkách suverenity vzájemně podporovaly všechny země takzvané Vyšegradské čtyřky. Reforma soudnictví v Polsku je jednoznačným krokem k posílení suverenity země. Polsku v této věci vyjádřil podporu i maďarský premiér. Bohužel česká vláda se prostřednictvím dopisu ministra Pelikána z hnutí ANO přidává na stranu orgánů Evropské unie, které chtějí Polsko trestat a sankcionovat. Tento postoj je v hlubokém rozporu se zájmy suverenity České republiky. Požadujeme jednoznačné veto české vlády na případné sankce Evropské komise proti Polsku. Hnutí SPD prosazuje kroky proti nadnárodním korporacím, které v České republice dávají pod známou značku do prodeje potraviny s méně hodnotným složením. Tato situace je výsledkem postavení České republiky jako kolonizované země. Horší potraviny, nižší platy, ovšem za stejnou práci. Vzdělávání lékařů a odborníků pro nadnárodní korporace a cizí země. Dočasné udržení sociálního klidu na základě dluhu veřejných financí. To je realita České republiky. Hnutí SPD důsledně hájí zájmy českých občanů a prosazuje kroky, které povedou k zásadní změně těchto skutečností. Požadujeme referendum o vystoupení z Evropské unie, ukončení podpory nadnárodních korporací při výstavbě montoven a omezení vývozu zisku z České republiky do zahraničí. Toto byly stanoviska Hnutí svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura, SPD. Napište nám prosím do komentářů a pokud s námi souhlasíte, prosím sdílejte. Děkujeme za pozornost a přeji hezký den.